My to nás u dalšího výkladu, milí Bajani, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Nemusíte se bát, že byste se nějakým způsobem zasekli ve své komunikaci. I když je tady nějaká situace, která se jakoby stala, ale ve který jakoby nějakým způsobem nechcete mluvit, ale jak říkám, nemusíte se bát, že by tahle ta situace, tahle ta událost, která už se již stala, že byste se s nějakým způsobem z toho nedokázali dostat. Pro vás to bylo nejlepší, co se vám teď momentálně mohlo stát. Akorát jste se utvrdili v nějaký věci, že vy jste nakonec měli pravdu a že vlastně bylo to jenom takové potvrzení a ujištění toho, že vlastně jdete opravdu správným směrem. A že v nějaké situaci jste měli pravdu nakonec vy, že jste se řídili svojí intuicí, svýma emocema a že tam jste se vy zachovali čestně a spravedlivě. A tím vlastně pádem se to jakoby tu situaci, i když teď o ní nějakým způsobem nemluvíte, že se vám strašně jakoby svým způsobem ulevilo. A bude se vám ulevovat emocionálně ještě víc v tomto týdnu. Jste připravený na všechno, jakoby, co přijde, už nemáte jakoby nějaký obavy, už nemáte nějaký. Nikomu z vás tam padla jakoby poslední nějaká iluze o nějaký osobě, kterou jako jste si tam ještě docela dost jakoby nějakým způsobem jste se toho drželi a nechtěli jste to nějak jakoby úplně jakoby pustit, i když intuice vám říkala úplně něco jiného, ale nakonec ten člověk tu masku odhodil stejně sám, takže informace pro jednoho z vás. Více se teď budete soustředovat sami na sebe, co je pro vás teď momentálně nejdůležitější ve vašem životě. Nemusíte se bát, že byste se kvůli tomuhle odchýlili nějak ze své životní cesty. Naopak, vy jdete pořád svojí životní cestou a jdete dobrým směrem. O to bát se jakoby žádným způsobem nemusíte. A taky se více budete zaměřovat na svůj zdravotní stav. A pro někoho už bylo konečně taky na čase řešit sami sebe i po té zdravotní stránce. I ten zdravotní stav se vám bude zlepšovat, i ta energie se vám bude vracet zpátky do života, už nebudete tak unavený, tak vyčerpaný. Někdo měl pocit, že je v nějaké jakoby až deziluzi. Všechno jakoby tímhletím jakoby odchází s touhletou situací, která se stala. Už se nebojíte nějakých jakoby změn životních. To je taky pro vás dost pozitivní. Už ani nemáte pocit, že jste na nějakém životním jakoby rozcestí, jestli máte jít doprava, doleva. Najednou už vám všechno více dává ve vašem životě smysl. A jste odhodlaný tu svoji spravedlnost s tím mít i do té budoucnosti. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.